Darec, vítej u 25. dílu podcastu o FIFA, o fotbale, kdy dneska to bude dost speciální host, už jenom tím, že to není ani youtuber, není to ani streamer, ale myslím si, že patřil, už myslím nehraje na ty nejvyšší úrovni, ale patřil k našim, asi já si troufnu říct, že nejlepším hráčům, protože když šel do výběru, tak se bál jeho dostat a je to Srda, tě zdravím. Nazdar kámo, čus. Pro Srdu už mi tady říkal, že to je tak jako trošku speciální, že ještě nebyl na takovýmhle velkým rozhovoru, nebo velkým, jako na dlouhým, na delším, protože tady to trvá vždycky okolo hodinky a půl. Takže uvidíme, jak mu to bude, jenom pro vás, pro upozornění, kdyby náhodou se vám nelíbil, jak mluvil, tak berte na tady to prosím ohled. A já si myslím, že asi můžeme začít, než se pustíme zase do FIFA a do fotbalu, tak samozřejmě asi by to chtělo v Srdu víc představit, tak Srdo. Jaký máš vztah k fotbalu vlastně v tom reálném světě? Protože ve FIFA už jsme zjistili, že nebo někteří, kdo to sledují aktivně, tak ví, že ovladač umíš držet. Ale jak to je v tom reálném světě? Hraješ fotbal, nehraješ fotbal, jaký k němu máš vztah? Hele kámo, já jsem fotbal hrál, bavil mě možná ze všech sportů, který jsem kdy dělal, nejvíc. Akorát někdy třeba ve 13 letech jsem si udělal s kolenem něco s češkou a od té doby jsem pak třeba, nevím, 4-5 let nehrál. A najednou jsem šel znova na tréninky, trénoval jsem, já nevím, 2 týdny a znova hned kotník na dlouho do sádry. Potom, kámo, jsem šel znova hrát třeba za další 4 roky a znova mě pak začaly bolet kolena úplně u všeho. Třeba, kámo, jsem mohl, já nevím, klidně thai box a fitko trénovat, já nevím, klidně 10 tréninků týdně. Kolena nic se mi nevozívalo, mohl jsem prostě nevím, tahat těžký dřepy, kopat všechno. Najednou jsem si šel už jenom prostě zahrát totální prales, já nevím, 2 tréninky, 1 zápas a kolena mi začal bolet u všeho. Takže fotbal to je pro mě takový zakletej sport, který si tak párkrát teďko do roka zahraju jenom někde pro srandu s kámošma na umělce, ale jakmile třeba jsem fakt šel na 2 tréninky, 1 zápas, tak se mi začaly kolena vozívat u všeho. Tak tady v tom případě já ti naprosto rozumím, já jsem měl úplně ten samý problém, akorát teda jsem to neskoušel takhle, já jsem vlastně měl něco s kolenem, nějakým způsobem jsem se s tím léčil nějaký 2 roky, skoro jsem nehrál jsem nikde, vím, jsem to měl v oberlích, v ortéze, rehabilitace a podobně, po 2 letech jsem šel na trénink, první trénink v pohodě úplně bez problémů, jsem měl jako radost, že konečně budu moc dobrány, že si konečně zase zahraju a prostě dával jsem tomu velkou naději. No a po asi 2., 3. trénink, podlomený koleno, nateklý, že bych s tomu udělal další 3 kolena pro malý kluky a už jsem věděl, že to je špatný a že už nemůžu hrát. Což mě mrzí, ale u toho fotbalu jsem naštěstí furt zůstal. Takže tady v tom ti naprosto rozumím, přesně vím, jaký to je, prostě když můžeš cokoliv dělat, já taky jsem chodil bez problémů, běhal jsem nebo běžel jsem někam, taky bez problémů, žádný jako nějaký pocit toho, že by se mělo něco dít. A najednou trénink a hned asi po 20 minutách najednou 3 kolena bych z toho mohl dělat. Už to kámo, ten fotbal ono to nezdá. Ono se o tom říká, že to je nějaký sport kámo, ale já třeba když jdu hrát fotbal, tak se toho bojím, než kdybych šel dělat jakýkoliv jiný sport. Ono je to asi dáno tím terénem, třeba že tam ten terén není úplně rovný, jako zvlášť tady v těch ligách, jako jsme hráli asi my 2, tak ten terén to je jeden hrbol vedle hrbol, tak ono stačí jednou špatně šlápnout. A je to hned, jo. Takže naprosto tady v tom, jako tady v tom, když si teďka říkal, tak já jsem si úplně oživil tu vzpomínku na to, když jsem se k tomu vracel a chtěl jsem zase začít hrát, tak úplně přesně vím, jak se u toho cítil, takže úplně přesně vím. Takže vlastně fotbal nehra, tak čemu se věnuješ teďka? Sportuješ nějakého, kdo sleduje tvůj Instagram, což mimochodem bych vám doporučoval, protože to je občas magořina. Co tam se dozvíte, nebo co vidíte, tam jako si myslím, že Vémola by se měl začít klepat, ne? No, to asi ne, kámo, to bych asi letěl hlavou k zemi, ale tak se to jmenuje. Teďko se vlastně připravu na to na silovej trojboj, to je vlastně dřep, bench, mrtvola, tak se teďko se zkouším připravit na to mistrovství republiky, co je nějak na podzim, teda pokud nám to nějak vláda nezruší. Na to bacha, to se teďka může stát celkem rychle, ale ještě 2 dny předtím není nic jasného. To jako jo, kámo, to fakt nevím, jestli nějaká soutěž bude tenhle rok nebo až další. Chtěl jsem mít už minulý podzim, ale tak to jsem byl nemocný a ty výkony by k tomu fakt jako nebyly, to si sám sebe přiznám. A potom jsem dříve, jsem jako už dlouho boxuju, mám v tom i nějakých pár zápasů jako v thai boxu,
A potom, až se všechno otevře, tak teďko bych chtěl třeba 1-2 roky nějak v tom silovém cvičení, nějaký soutěže a takhle, i třeba nabrat nějakou váhu, pak časem, i když teďko na podzim bych si chtěl dát ještě normální soutěž ve svojí váhovce, kterou mám teďko váhu, a potom bych se chtěl znovu vrátit k jim bojovým sportům, že ty mě vlastně po fotbalu, dá se říct, bavili ze všech sportů nejvíc, akorát tam jsem to před 3 rokama celkem dost přehánil s tréninkama a takhle, a pak jsem si i blbou technikou v té době jako u silových tréninků udělal něco se zádama a rok a půl jsem vlastně nemohl pořádně sportovat, no to už je naštěstí teďko dobrý, tak už zase konečně, když už nemůžu fotbal, tak aspoň můžu dělat bojový sport a to silový cvičení, no. Tady o těch bojových sportech a o tom cvičení už jsme tady něco, o tom už jsme tady něco slyšeli vlastně, když jsem tady měl na podcastu s Krišem, tak ten se o tom hodně rozmluvil, že to sleduje. Sleduješ to taky jako ten vrcholovej? Inspiruješ se tam třeba něčím, nebo sleduješ to nějakým způsobem aktivně, nebo? Jo, kámo, sleduju hodně. Hele, v době, kdy jsem třeba měl těch pár zápasů a třeba, nevím, 5 let jsem fakt pravidelně trénoval, každý den třeba sparingy a takhle, tak v této době jsem to, kámo, ani nějak extrémně tu světovou scénu nesledoval, nebo jsem tam měl třeba jenom pár oblíbených borců, jako v té době, já nevím, klasika Conor McGregor, potom Cody Garbrandt, třeba Darren Till a takhle, ale hlavně třeba ten poslední rok a půl, co vlastně to boxování mám teď jako jenom doplněk k tím slovým tréninkům, tak to sleduju čím dál tím víc, i mě začalo bavit, dříve jsem se na to spíš koukal takovým stylem, jako prostě snažit se boxovat rychle, tvrdě a nějaký takovýhle věci, třeba nějaký kontry a takhle, ale teďko se spíš i začínám koukat, jak jsem od toho tréninku dál a nemusím jakoby honit fyzičku a takovýhle věci, tak se začínám koukat třeba i na nějaký technický úplný detaily, třeba proč zrovna ten striker trefí, já nevím, 9 z 10 třeba zadních přímek čistě a najednou tam prostě vidím detaily, že dělá prostě nějaké kroky jinak, vytvoří trošku jiný úhel a podobně. Takže teď to fakt sleduju hodně, tu českou scénu sleduju spíš, když třeba nějaký můj hodně dobrý kámoš, kterým se znám jakoby i třeba mimo gym, nebo jsem s ním trénoval dlouho, tak když má třeba zápas v kickboxu nebo v thaiboxu, tak na to se koukám a fandím tomu hodně. Ale jinak tu českou scénu jako OKTAGON občas se podívám, ale co fakt sleduju hodně UFCčko, to fakt žeru, hlavně když tam je nějaký striker, to je jako postojář, kterýho se mi hodně líbí, jeho bojový styl. A jsem schopný na to klidně koukat i v 6-7 ráno a celou noc nespat prostě. Takže to UFCčko hodně a i mě začalo zajímat, jako hodně se koukám třeba i na Glory, tam mám taky nějaký oblíbený bojovníky, jestli třeba, já nevím, Artem Vakitov třeba, nebo jak dříve zápasil, tak se hodně koukám na replaye Gokana Sakiho, ty mám hodně oblíbený, z UFCčka se mi, kámo, strašně líbí Robert Whittaker, nebo pořád ten Darren Till, Cody Garbrandt, potom ten Sean O'Malley je teďko hustej, takže to UFCčko, kámo, sleduju asi nejvíc a potom jsem začal koukat i na Glory, že já vlastně, to je taková věc, že jsem dříve trénoval postoj a na wrestling nebo na MMA jsem šel jenom občas, ale sledoval jsem, dá se říct, jenom UFCčko a žádného světového borce v postoji jsem pomalu ani neznal, zatímco teďko mě i začaly bavit ty zápasy v tom postoji, že začínám se nějaký zápasníky, jako co se týče YouTube, koukám hodně na jejich zápasy, i třeba starší a takhle. Mm-hmm. A teďka zmínil si vlastně to, že sleduješ nesleduješ tolik tu českou scénu, ale celkem si mě tím nahrá, protože moje další otázka je, kdybys měl porovnat právě tu českou scénu tady v tom, oproti tý světový, jako myslíš, že jsme na tom jako dobře, nebo naopak je to bída třeba jako v jiných sportech, jako je, nevím, kde jsme, já bych nerad někoho, aby mi tady pak někdo nesejtil, že řeknu, že jsme špatní, já nevím, v baseballu a pak jako nějaký baseballista řekne, ty jsme topka v mezi to, ale třeba baseball bych jako tak mě tak nabadl, fotbal je taky už takový spíš průměr a třeba tady v tom pohledu. Ale kámo, tady se to úplně raketově zvedá, strašně raketově se to tady zvedá, třeba když si vemu, když před těma 3 rokama, než jsem myslel ty záda, když jsem, dá se říct, i do Prahy dojížděl skoro každý den na tréninky, tak v té době to tady absolutně nebylo tolik rozšířený a jak to kámo zvedlo za těch posledních pár let, to jako fakt čumím. A i ty zápasníci, ta jejich kvalita nějakých, to je neuvěřitelný. Třeba Jirka Procházka, toho mám, to je můj nejvolímější fighter úplně ze všech a to je vlastně teďko, nechci kytat, ale myslím asi 5 UFC, teďko vlastně bude mít zápas s Reyesem a toho mám fakt nejvíc oblíbenýho, jakoby
nejenom tím, jak fajtuje, ale i tím, že si myslím, jakoby, že ten třeba styl myšlení i těma věcma, který jako předává těma mentálníma, duchovníma a podobně, takže tím může jako i správně vejít třeba nějaký mladý kluky, takže to je fakt můj nejvolumější zápasník úplně a to je, dá se říct, úplně světová topka. Když on jak porazil toho Volkana Özdemira, tak to byl borec. Teďko nechci kecat, ale myslím, že ho neukončil Reyes ani Cormier a s Bobuma došel na body. A nechci teďko kecat, ale myslím, že ten Özdemir šel i jeden zápas o titul, ale fakt chodil s to borcema a vlastně Procházka byl snad první, který ho prostě vypnul, no. Takže ten Jirka Procházka, to je úplně světová topka. K tomu fandím ze všech nejvíc, jinak Machmuradov, další skvělý zápasník, který věřím tomu, že bude v UFC v top 15, už třeba po dalším jeho zápase. Potom David Dvořák, který je vlastně v top 15, taky skvělý zápasník. A jinak, co se týče, jo, ještě ze Slováku, tam je Lajos Klein. Ten taky, ten má v UFC, myslím, 2 výhry. Ty jeho high-kicky jsou fakt brutální, jak to umí natajmovat všechno. A na české scéně si myslím, že máme, co se týče naší domácí scény, zase taky několik borců, který jsou prostě top evropská úroveň. Třeba Carlos Vémola, nebo Viktor Pešta. A kdo tam ještě je? Patrick Ginzel. A Attila Vek, no. Tyhle ty jsou borci, kteří sice nejsou v UFC, ale je to úplně top evropská úroveň za mě. Takže to MMA se u nás zvedá a i celkově si prostě myslím, že žádný jiný sport se u nás tak nezvedá jako MMA, no. Především, já jako tohleto je zrovna něco, o čem já nedokážu moc jako mluvit, protože MMA bojový sport jak a celkově je něco, co já absolutně nevyhledávám, nesleduju to, třeba box jako absolutně vůbec třeba. Takže to je něco, s čím já asi jako se tě nebudu moc dlouho na něco ptát ani tě nějak jako zkoušet, jestli o tom něco víš. Jako, jo. Víš o tom dobře. Třeba ti, kámo, říkám samý kraveny teďko a... No přesně, tak jako hele, říkáš to ty, já jako tě tady můžu odkejvat a pak přijde někdo a řekne ti, ty vladý, ty jsi tam mluvil úplný blbosti, hele. Takže může se ti to stát, podle mě se ti to stane. Jo, to. Nechci být poslal špatných zpráv. Asi bych přešel k tomu, co asi jako tady všichni bude nejvíc zajímat, a sice u tebe a FIFA. Tak už ve FIFA 21 jsem asi tě nezahlíd dostat na žádný turnaj nebo na nějaký akci, takže myslím si, že FIFA 21 nějakým způsobem asi nehrotíš tolik jako třeba 19 nebo 18 či možná i půlku 20, jestli jsme byli v kontaktu, tak snad i půlku 20 si zkoušel. Pak... Jo, kámo, já hrál, já už nehraju něco přes rok. Vlastně něco přes rok nehraju a občas jsem si teda párkrát zahrál, ale to bylo spíš takový nárazově, že třeba tu druhou půlku 20 jsem nedohrál vůbec a pak začala 21, tak jsem jí dal jakoby šanci, jaká bude, a nějak extrémně to jakoby taky nenadchlo, ale dal jsem si tam vlastně jeden turnaj, ten byl dobře nedopas, protože to jsem měl totálně cheap tým, ale což o to, spíš jde o to, že jsem hrál třeba, nevím, jednou za 14 dní a byl jsem vlastně pozvaný na jeden turnaj jako na ten e-sport, kvůli tomu, že jsem tam měl ještě nějaký body z 19 a z 20, ale prostě po tom turnaji jsem si řekl, že na nějaký turnaj nebo na něco takového půjdu jenom v případě, když bych se k tomu někdy ještě třeba v budoucnu vrátil za nějakých okolností a fakt bych prostě byl ve formě, že nechci chodit prostě na turnaje, tam třeba těsně prohrát a pak si říkat, ty, jak by ten zápas dopadl, třeba kdybych trénoval, prohrál bych stejně, nebo bych vyhrál, jak by to vlastně dopadlo. Takže se nechci víc to dávat takovýhle otázky a na něco třeba vymlouvat, takže jsem si prostě řekl, že si třeba jednou, já nevím, za 2 měsíce zahraju jen tak pro srandu víkendovku, i třeba hraju, já nevím, formace, které mě prostě bavějí a vím, že nejsou úplně třeba meta, ale vlastně rok a něco už to nehraju nějak, že bych tomu dával hodně času, fakt se zahraju jednou za čas, no. Jak jsem říkal, tak pro tebe asi jako, nebo pro ty, co to sledovali, tak asi nejvíc o to by bylo slyšet právě v té FIFA 19. Tak ve FIFA 19 o to by bylo hodně slyšet, to jsi jako byl úspěšný, ale od té doby, vlastně po té 19 už jako nechci říct, že jsi na to vyvodnul, ale prostě si to nějakým způsobem vypustil, nebavilo tě to, tak... Přemýšlel jsi třeba nad tady tím, jakože víš, že v té 19 ti to šlo, že jsi patřil podle mě, abych si to rovnou říct, mezi top 10 u nás určitě. A opravdu jako prověřoval si ty nejlepší hráči u nás, některý si porazil, některý ne. Tak v té AV 20 si to vlastně vypustil, nemrzlo tě to potom, jakože v té FIFA s tomu mohl dát třeba víc a já nevím, jako někteří tady se tím potom živit.
Hele, kámo, nemrzelo, a to z jednoho důvodu, že je vlastně ve 20. Jsem hrál, já nevím, do listopadu nebo do prosince, vlastně do konce toho kalendářního roku 2019, tak jsem do toho pořád dával hodně a vlastně i v té 20. přišly, dá se říct, v nějakém smyslu nějaké moje největší úspěchy, že se mi ve 20. podařilo třeba hitnout 30-0, v 19. se mi to nepodařilo, tam jsem dal 29 a hodněkrát 28, ale to se mi podařilo. I v té 20, když jsem do toho fakt jeden měsíc lapal, tak jsem měl, já nevím, snad průměr 28 skoro winů prostě na víkendovku, já nevím, asi třeba za 5 víkendovek. A to jsem ještě jakoby neměl úplně nějaký top tým. A pak se mi podařilo i jeden turnaj, tam jsem jako nezvládl finále, ale celkem ten turnaj šel. Ale i v té době jsem si právě řekl, že to už pro mě nedává smysl z nějakých prostě důvodů, jo. Takže potom jsem teda udělal tu kravinu, že jsem hrál asi ještě 3 měsíce v době, kdy jsem do toho hrával minimum času a tam jsem prostě na turnajích jako sekal zbytečný prohry, který si myslím, že většina z nich prostě, nebo dost z nich nemuselo přijít, kdybych do toho ten čas ještě dával, ale vlastně už, že s tím přestanu, jsem byl rozhodlej, v té době, kdy se mi dá si říct, na celou dobu dařilo nejvíc. Protože já tady narážím hlavně na to, že já tady říkám, že si patřil jako nějakým způsobem jako k té české špičce, že o tobě bylo na těch turnajích slyšet, jak si sám říkal, pak si byl i zvaný na turnaj, když si vlastně nehrál, čili asi do podvědomí se s někomu dostal. Tak vlastně po té úspěšné sezóně, kdy jsi měl i podle mě, to budu hádat, ale podle mě nějaká nabídka ti asi přistála, tak že si to FIFU takovýmhle způsobem vypustil, tak primární důvod asi tady toho, asi hlavně to, že tě to nebavilo, bych asi tak tipnul. Hele kámo, ona mě ta hra sama o sobě bavila, ale jakoby já bych to řekl z toho, každý člověk ví, že ve FIFA je ten inconsistent gameplay, to ví každý. A právě, jakoukoliv věc, co člověk dělá, je úplně jedno, jestli to je sport, jestli je to cokoliv jinýho, tak tam jsou prostě věci, které ovlivnit jdou a věci, které vlastně ovlivnit nejdou. A u té FIFA mi kámo přišlo, že tam, i když se snažím soustředit na věci, které ovlivnit jdou, tak mi přišlo, že je tam extrémně hodně procent toho, co ovlivnit nejde. Jenom prostě to, že ty můžeš prostě denně hodně hodin trénovat, klidně na tréninkovém hřišti mít najecí věci, víš, když řád běžíš, jak dokáže, dejme tomu hrát, pak najednou přijde důležitý zápas a jsou přetížený servery a ty v tom zápase, i když máš čistou hlavu, když do toho prostě psychicky, v klidu všechno, tak nedokážeš prostě, nebo nemůžeš předvejít víc, tak prostě 40% toho, co umíš. A to bylo asi hlavní věc, kvůli který jakoby jsem skončil. No. Že vlastně já třeba rád, když něco dělám a třeba se mi v tom nedaří, tak rád se třeba podívám, jaký dělám chyby, co zlepšit a tedy. A tady prostě ty věci samozřejmě přihrávaly i mě. Ale hlavní věc, kdy mi to přestalo bavit, byla třeba taková, že jsem třeba hrál proti nějakým top hráčům, jsme si třeba spolu domluvili přáteláky, třeba s kámošema, nevím, jako byl James Bonny, nebo Huhňa, nebo Johnny. A to byli hráči třeba na podobný úrovni, tak bych řekl, cca. A najednou už to nebylo o tom, jak třeba někdy předtím, kdy to prostě rozhodlo to, že jsem si prostě řekl já, nebo ten můj soupeř, proti kterému jsem hrál, jo, tady jsem dostal většinu gólů kvůli tomu, že mě ten soupeř převez. Ale tady to bylo takový, o tom jsme se třeba s Bonnym bavili, nebo s Huhňou, že jsme třeba spolu hráli zápasy a ta FIFA byla vlastně v takovém stavu, že ten zápas rozhodlo to, že jeden zápas jsem třeba, já nevím, já dal nějakou kličku nebo něco, co mi třeba, ať už to byl třeba Bonny nebo Huhňa, dobře odbránil, ale stejně se to odrazilo ke mně zpátky a já jsem vlastně vyhrál třeba díky gólu, kdy jsem vlastně neudělal nic navíc, ale vlastně jenom hra mi pomohla. Takže i třeba, když jsem vyhrál takovým stylem v můj prospěch, tak a těch zápasů bylo fakt hodně, tak mě to prostě nebavilo. Kvůli tomuhle, že mi tam přišlo, že fakt strašně moc zápasů rozhodovaly věci, které vlastně nemá člověk pod kontrolou. Nechci říkat, že to bylo proti mně, prostě půlku takových zápasů bylo pro mě, půlka zápasů takových byla se proti mně. Ale to mě prostě jakoby díky tomuhle mě to nebavilo. Takže kdyby třeba v té FIFA, já nevím, byl konzistentní gameplay a když někým prohrál, tak bych se mohl pokaždý podívat, proč jsem prohrál a najít ten důvod, tak bych se k tomu i vrátil. Ale hlavní to bylo, že jakmile tam začaly být ty díly a takhle, tak fakt jsem z té hry byl extrémně frustrovaný a už mě to ani nebavilo. No.
Takže primární důvod, proč vlastně si toho nechal, tak jsou vlastně chyby té hry, že tě štvalo, že si prohrával na něco, co se vlastně ani nedalo ovlivnit. Jo, ale nejenom prohrávám, mě třeba i štvalo, když jsem prostě takovou, no, nebo neštvalo. Výhra vždycky je dobrá, ale prostě ani jsem neměl radost pak z výhry. Neměl jsem kámo ani radost z výhry, když jsem prostě vyhrál způsobem takovým, kterým jsem neudělal nic navíc, co by ten soupeř, že mě tomu nevěděl, ale vyhrál jsem jenom způsobem, že mě pustila někde nějaká animace, která 9x z 10 nevyjde, ale mě zrovna jednou vyšla. A že prostě, jako každá jakoby hra má chyby, ale to, co tam fakt dělo, to mi přišlo úplně jako extrémní, no. A sleduješ nějak ještě pořád tu nějakou naši nejvyšší scénu teďka těch turnajů a možnosti toho, co toho sledovat, komu fanit a podobně, je čím dál tím víc. Tak sleduješ to, nebo už jako FIFU nějakým způsobem provinom tak for fun, ale už tu nejvyšší scénu nějak nehrotíš? Hele kámo, hraju to jenom for fun, protože když jsem zkoušel nějaký turnaj takhle, tak by mě to i k tomu táhlo. Pak jsem si třeba začal týden znova trénovat, najednou jsem si víkendovku a řekl jsem si prostě, že mi tady za to ty nervy prostě nestojí s tím. Ale jakoby spíš, co vidím třeba na Instagramu, tak fandím nějakým lidem, s kterýma jsem hrál, nebo s kterýma se ještě jako nějak bavím, ať je to Johnny, nebo Huhňa, nebo James Bonny, nebo teďko hráč jeden, který začínal, když já jsem končil, ale občas jako o hře píšem a teďko je hodně úspěšný a i si myslím, že to fakt dotáhne strašně vysoko, tak to je ten Kubajs, jestli znáš. Jako vím, o koho jde, ale že bych ho nějak osobně znal, to ne. Jo, to je kámo za mě hráč, který když jsem končil a viděl jsem ho hrát, jak začínal, tak jsem prostě věděl, že ten kluk, jestli furt tomu nepřistupuje, tak přistupuje, tak jsem věděl, že bude extrémně nahoře na naší scéně. A tak si kámo vlastně ani nedivím tomu, kde on je. A věřím tomu, že má ještě před sebou fakt skvělou budoucnost a nedivil bych se, kdyby on byl zrovna ten druhý Polakým, který se dostane třeba na event. Mm-hmm. Ale jinak vím, že tam... Velká důvěra, tak jestli tady to slyší, tak nevím, jestli mu úplně přidáš. No jako, tak třeba motivace to může být pro něj, nebo já nevím, ale jinak jakoby, když se to koukám, tak jsem občas viděl nějaký turnaj a vidím, že tam jsou třeba hráči, který v době, kdy jsem ještě hrál, tak nějak moc nehráli, a nebo jsem je skoro neznal a dneska, dá se říct, v té naší scéně vyhrávají turnaje, ať je to já nevím, třeba ten Mario Sol, jsem viděl, že vyhrává turnaje. A je prej skvělý, snad u nás jeden z nejlepších hráčů, možná nejlepší. Dál třeba ten vlastně hrál, když jsem ještě hrál, ale už hrál v té době. Ale nikdy jsme pro sebe nehráli, ale skvělý taky možná s Mariosem a s Lakim, s Kubajzem, nebo já nechci jmenovat, že jako nevím, jak jich stříle. Ale taky jeden z nejlepších určitě Seron, ale to už dlouhodobě. Takže fakt si myslím, že těch jmen je víc, akorát já to moc nesledu, takže nevím, kdo tam všechno je. Ale co se týče třeba těch mladých kluků, tak aspoň ten Kubajs, nebo Sero, nebo Marioso. To jsou za mě teďko aspoň podle výsledků nejlepší hráči u nás na scéně. A věřím, že třeba někomu z nich se určitě podaří to pro mě na ten event se dostat. Mm-hmm. Ty ses nedostal na event, tak třeba tady v těch turnajích co nejvíc rozhoduje? Já jsem třeba nikdy tady ten turnaj nehrál, tak je to třeba opravdu ta psychika, o kterých k ním mluví a že to je opravdu nejdůležitější jako věc při FIFA nebo jako mentalita při FIFA. Jo, mentalita je kámo nejdůležitější věc. Třeba byly doby, kdy jsem se cítil v dobré formě, ale šel jsem do turnaje nebo klidně do VL a nastavil jsem si blbě hlavu a měl jsem horší výsledek, než když jsem třeba netrénoval. Třeba kámo teďko, někdy v zimě, jsem si dal víkendovku, já nevím, po kolika měsících. Měl jsem strašně slabý tým, ale nastavil jsem si parádně hlavu prostě s tím, že dám 30-0, to sice nepadlo, ale dá se říct jako někdo, kdo vůbec nevěděl, dá se říct, jaká je meta. Jediný, co jsem uměl z té mety, byl Umutpas, který jsem zahlídnul, tak jsem vlastně dal 28. A to v té době jsem měl mnohem horší formu, než v dobách, kdy jsem jako hrál dříve, kdy jsem to fakt tryhardil, ale jenom jsem měl správně nastavenou hlavu. Takže ta hlava, kámo, to dělá strašně velký rozdíl. A třeba když se jenom podíváš na Texe, tak Tex může prohrávat s jakýmkoliv rozdílem, ale stejně si prostě hraje svoje. Podle mě nejdůležitější věc je být furt v klidu a hrát si svoje, tak prostě ať se děje cokoliv, klidně, když já nevím, bereš 3-0 nebo 3-0 prohráváš, furt se soustředit na to, aby si každou jednu přihrávku udělal nejlíp, jak umíš. Každou jednu akci si udělal nejlíp, jak umíš. Aby tě třeba akce, nebo já nevím, nějaký neproměněný šance, nebo nějaký lagy, cokoliv, před minutou, nebo ovlivnili tvoji současnou akci. To je za mě, kámo,
věc, kterou když člověk udrží, tak hraje klidně o dvě úrovně vejš, než by hrál, kdyby tyhle ty věci nedržel. Takže ta mentalita je u mě fakt rozhodující. Třeba hráč, který má za mě z české scény skvělou mentalitu, tak je kámo Lucky, Rake, ty mají za mě skvělou mentalitu. Určitě to mají Kubajs, ten má skvělou mentalitu, to jsem viděl jenom podle tého mentality, že ten bude jednou top. A to v té době, kdy jsem ho viděl hrát na streamu, to úplně začínal. Tady tím zmíněním Texem a těch top hráčů, tak jsem mi úplně nahrál krásně, protože asi ti neuniklo světový rekord tý víkendovce nějakých, já teďka bych nedotlhal, ale myslím si, že 510-0 byl snad ten rekord toho mladýho Dána. Tak to si asi určitě zaznamenal, to asi nešlo. Jo, kámo, to je forec. Co na tady to říkáš, jako po tady tom, co jsi teďka říkal o té mentalitě, o tom, co v té hře funguje a co ne. Tak jako kámo, pak jako vidět tady to, to popírá veškerý možnosti nebo veškerý ty spekulace o tom, že v té hře je handicap a že já nevím co všechno, tak to jako, to je neskutečné. Kámo, já tomu klukovi fakt jako tleskám, fakt mu kámo tleskám a je to strašný borec, jenom v tom. Já si myslím, že ten kluk musí být o 5 úrovní jinde než všichni ostatní. O 5 úrovní jinde. To si upřímně myslím, jako herně, protože určitě má díl jako každý jiný a podobně. A když by měl, dejme tomu si myslím, 10 zápasů třeba v díli a byl by o 2 úrovně jenom horší hráč někdo a ten by díly neměl takový, tak si myslím, že by i něco prohlal. Takže já si myslím, že ten kluk musí být herně o 5 úrovní jinde než všichni ostatní. To si upřímně myslím. A ještě jedna věc, která mě úplně zarazila. Já jsem v tý dobu FIFU nesledoval, ale zapnul jsem si kámo nějaký jeho stream. A věc, která mě totálně překvapila, byla ta, že to vysloveně nebyl takovej ten, jak bych to řekl, kamenná tvář, ale byl to někdo, třeba takovým stylem jsem hrál dost i já, hodně emotivní člověk, hodně emoční člověk. Mm-hmm. Takže že tohle to ještě dokáže emoční člověk, to fakt úplně značí o tom, že musí být úplně o x úrovni jinde. Kdyby ten kluk byl nějaká kamenná tvář, úplně v klidu za každých okolností, to bych ještě chápal. Ale ten kluk je emoční člověk a jako emoční člověk tohle to dokázal, kámo. Takže tomu jako fakt tleskám a fakt největší borec prostě, co týče FIFA. Tak to bylo neskutečný, jako říkám, já už jsem tady říkal, vlastně to bylo vlastně týden, když jsme natáčeli s Kristin, tak jsme se o tady tom právě bavili a on hnedka ten víkend prohrál, mimochodem. Jo. Takže úplně, jako jak kdybychom mu to přivolali a jako bylo to šílené, my jsme na tom streamu byli vlastně s Cábo a s dalšíma lidma, kdy vlastně jde na Discordu tady a viděli jsme, jak prohrává, tak bylo vidět, jak ty lidi vyloženě opravdu čekají na to, kdy prohraje, protože to každou minutou herní bylo čím dál tím víc lidí, kdy on prohrával furt, bylo to 0-1, tak to ještě tam bylo 5000 lidí, kdy tam mě normálně. A bylo tak nějak jako v pohodě, protože on streamuje hlavně v noci, což jako je taky extrém, mimochodem ve 14 letech, nebo kolik moje. To je jako, tyjo, to si nemůžu představit, ale měl tam 5000 lidí a když dostal 70. minutě na 0-2, tak to tam naskákalo a každou tou herní minutou tam bylo třeba o 5000 lidí víc, až myslím si, že ve finále, kdy prohrál, tak tam měl nějakých 70 000 lidí určitě, což jako na FIFU, na víkendovku v 14. To je masakr, je celkem hustý teda. I ten jeho Instagram, kámo, to je masakr, on tam měl normálně, já ty věci nějak moc nesleduju, já to nějak nikdy moc nejel, ale ten kámo, ten kluk tam měl víc followerů, než hráči třeba, který byli na světové scéně třeba 7 let úplná topka. Mm-hmm. Že ten kluk, jakoby co ve 14 letech dokázal tímhle tím směrem, co týče těch čísel a jiných věcí, to je kámo, brutalita, fakt brutalita. Mimochodem my jsme doufali, že se ozve ten, kdo ho porazil, tak naštěstí se ozval, díky bohu. A jenom přes noc mu naskákalo mimochodem kolem 8000 followerů, jo, takže... díky bohu se našel ten týpek, co ho porazil, nebo ten jeho Instagram se našel a měl tam přes noc, mu naskákalo 8000 followerů, takže jako reklama dobrá, si myslím. Jako to jo. Takže... tak jako kámo, ten Vergang, to je stejně masakr. Ale potom, toho fakt uznávám, vidíš ano. Jako tady ty v úsovkách jako příběhy nebo situace, kdy vlastně někdo udělá něco takovýhle, což jako je 510-0, mám myslím víc, tuším, ale 510 myslím, že určitě. Stále jako si myslíš, že v té hře funguje něco jako je právě handicap, že tam je opravdu nějak jako nastavený to, kdy máš dát gól a kdy ne? Kámo, já si myslím jednu věc, a to tu, že ten kluk musí být o 5 úrovní jinde. Že i když tam ty věci jsou, tak bude dokáže překonat a dokáže je překonat proti Elite 1 hráčům. Což prostě, když se podíváš třeba na Full Champions Channel, tak hráč, který má 30-0, 29-1, tak tam má třeba pro hru
s někým, kdo dává gold 1, gold 2. Takže tenhle ten Weirgang musí být úplně jinde. A on třeba, když jsem koukal hrál ty Blacky Cupy, kde se sešly nejlepší profíci z Evropy, kde bylo desítky, možná stovky profíků, tak když on na takovémhle turnaji skončil třeba třetí, tak to dá se říct bral jako jeho neúspěch. A on stabilně vyhrával i takovýhle turnaje. Takže kámo, to samo o sobě prostě značí, jaký on musí mít vysoký level, musí být daleko nade všema. To fakt strašně uznávám, jenom i z toho pohledu, že jsem tu hru pár let tryhardil hodně. A vím, co ta hra dokáže a on i v tomhle tom dokáže dělat tohle. To strašně respektuju. A ten kluk musí být, fakt říkám, o 5 levelů jinde než ostatní. To jako, to rozhodně, já říkám, já jsem měl, to už jsem tady taky myslím několikrát říkal, že já jsem měl to štěstí, já jsem ho viděl, kdy hrál proti ve víkendovce, na jeden prostě vítězný zápas, profíkovi proti Svajnordu, tuším, že byl, a říkám, no tak teď to bude bomba, teď mi ještě kluci říkali, že to je profík Svajnordu, že teďka to bude super zápas, říkám, tyva, tak teď ho chci vidět, to měl ještě nižší skóre, to nemělo tak jako nabitý, no nižší, jako měl ho nabitý, měl nějakých, já nevím, 138-0, takže jsem čekal, jako, že teďka jako ho potrápí třeba nebo něco. A jen se si došel pro pítí, už vedl 4-0, jo, takže to jako, to nebyly výhry jako 1-0, už mudlaných, jedna střel na branu a tady tomu Wolverine vyhrávalo skoro s prstem v nose, by se dalo podle toho výsledku říct, jo, takže jako šílenost. To je fakt masakr, to je masakr, kámo. A ještě mě překvapila jedna věc. Ještě mě, kámo, překvapila jedna věc a to ta, že třeba Tex v době své největší formy tak dělal věci, které v té době ještě hráči, dá se říct, tolik neuměli. Nebo se začali učit. Zatímco Weirgang ty věci, které dá se říct umí, skoro každý má tak vychytaný, že dokáže, že ta hra vypadá tak jednoduše. Ta hra vypadá tak jednoduše a stejně každý ho tím drtí. To je strašný umění jako. Fakt toho kluka, kámo, uznávám jako, co on dokázal, že v této hře, která vím, jak funguje, dal 5-10-0, ten musí být o x úrovni jinde než všichni, jak znovu opakuju, kámo. To jako, fakt respekt před ním. Jak říkáš, no, to je to hustý, no, jako je to fakt hustý, a když si já to vzpomenu vždycky na tvé hodinu 510, no, tak je to fakt hustý teda. Což mimochodem pár týdnů na to, nebo snad další, nebo za 14 dní na to dal Elite 2, jo, což taky asi značí o něčem, že vlastně po takovýhle jízdě to asi trošičku nalomí, ne? V hlavě, když jako máš takovouhle formu jako v jinou řadě a najednou přijde prohra. Tak to asi... Jo, to musí, kámo, nalomit strašně a hlavně to musí nalomit i, já nevím, když říkám za mě, já nevím, jak to má on, ale já to měl třeba tak, že jsem ve víkendovce třeba mířil, já nevím, na 30-0, například, chtěl jsem to zdát třeba znova, nebo předtím, jakmile jsem měl jednu prohru a když jsem furt pokračoval v hraní, tak najednou jsem už hrál tak, že mi to bylo jedno, chtěl jsem to prostě nějak doklepat a přicházely prostě zbytečné prohry. Takže si myslím, jestli třeba tohleto i není jeho případ, že kdyby třeba, já nevím, on odešel, refreshnul se a dal si prostě nějaký nový cíl, tak 30 nehitnu, ale furt chci dát třeba nevím, s dobrým skill ratingem 29 a přišel by k tomu namotivovaný dát 29-1, což ale pro něj je špatný, tak já si myslím, že u něj už nesejde, jestli má 29 nebo 25, což si myslím, já když dal 5-10-0, tak pro ně podle mě kromě 30-0 všechno špatný. Ale aspoň tak vidím u sebe, že když jsem si dal, dejme tomu, ve víkendovce, že bych chtěl něco hitnout, a to se mi často stávalo u toho, když jsem měl, já nevím, čtvrtou prohru a viděl jsem, že nedám E1, tak najednou jsem dokázal hrát nejhůř, že vlastně do té čtvrté prohry, když jsem měl ještě 3 prohry, tak jsem do toho fakt šlapal. Ale jakmile jsem viděl, že nebude E1, tak to můj výkon šel o 90%. Jedině dolů nešel, když zrovna jsem musel někam odejít nebo tak, když jsem to dohrával dřív. A znova jsem se hledal v hlavě, OK, tak E1 nepadne, tak 26 bude dobrý. Takže je podle mě to je i tím letím, že prostě ztratí tu motivaci a prostě už to jenom nějak prostě doklepe úplně bez motivace, bez všeho. Jasně, rozumím tomu. Co bys si zařadil jako ty osobní jako svůj největší úspěch za tu dobu, co jsi jako hrál nějakým způsobem, chci jít vrcholově, ale na té vyšší úrovni? Hele kámo, určitě 30-0 ve VL, ještě s tím, že jsem neměl v týmu ani jedinou ikonu, potom další, co bych dal, tak asi to, že vlastně po celou tu dobu, kdy jsem to fakt hodně tryhardil, tož byl asi, já nevím, rok a půl, rok a tři čtvrtě,
tak tu celou dobu, když ještě byly starý Rivals, tak jsem se třeba furt dokázal držet na tom skill ratingu, na kterém třeba hráli ty fakt známý evropský profíci. Dokázal jsem třeba, nevím, když byly ty EA eventy, tak jsem tam sice nedokázal za něj postoupit, ale v té kvalifikaci jsem drtivou většinu z těch kvalifikací končil třeba s pozitivním rekordem a že vlastně, i když se mi třeba nepoved extrémně nějaký úspěch na velkém turnaji, teda na tom Xbox Masters, kde byli jako kvalitní hráči, nějaký z Xboxu, nějaký z PSX, jsem skončil druhej, ale jinak vyhrát nějaký velký offline turnaj se mi prostě nepodařilo, tak celkově jako to, že jsem se dokázal jakoby držet prostě nějakých, když jsem chtěl, tak jsem se dokázal vždycky držet nějakých prostě stabilních výsledků a s těma, dá se říct fakt, top hráčema dokázat hrát prostě vyrovnaně, no. Tohle to asi beru jako takovou tu konzistentnost, když to tryhardím, tak hrát prostě 50-50 zápasy s těma hráčema, který dokážou prostě dávat top stovky, dokážou se kvalifikovat i na eventy a podobně. Nebo neříkám, že se všema nějaký z nich jako zničil, ale říkám, jako že třeba fakt jako s těma hráčema, který dávají třeba pravidelně top stovku, takže s většinou z nich jsem dokázal hrát prostě, dá se říct, celkem vyrovnaný zápasy. Mm-hmm. Přišla ti nějaká nabídka do nějakého e-sportového týmu, protože po té FIFA 19 si myslím, že to se celkem jako strhlo, kdy vlastně těch e-sportových týmů bylo čím dál tím víc. Ať už to by normální organizace, nebo i třeba fotbalový týmy do toho začaly jako nějakým způsobem šlapat a zakládat ty týmy. Dorazila ti nějaká nabídka, která by tě třeba jako, nepřišla nějaká, která by tě nějakým způsobem teda motivovala k tomu, aby se zvrátil, ale dorazila ti nějaká vůbec, nebo vůbec si to hele, kámo, nabídka? Hele kámo, bylo něco, ale odmítl jsem to z toho, v pohledu já nebudu říkat, jaký třeba šel klub nebo takhle, ale byl to klub jako známý, ale šlo o to. Můžeš. Ale kámo, to já to nechci zmiňovat, tyhle ty věci. Tak zkus napovědět si, jenom. je to jeden z největších týmů u nás, kámo, ale fakt jsem, ty věci, ne to ne, nechci kámo říkat jakoby jméno, jakože jsem mohl za někoho hrát, jakože jsem nechtěl a jiný věci, to říkat kámo nechci, ale jenom, že to bylo z toho důvodu, že prostě jsem viděl, že ta smlouva mi přišla taková víc jednostranná. Že ty jsi tam měl jako hráč hromady požadavků a výhody, které by si z toho měl nějaký, tak by byly super, ale nebyly by to jako by úplně takový ty hlavní výhody, který by mohl hráč mít, aby fakt hrál jako profi, no. Mm-hmm. Takže přišla a nechceš teda říct jméno. Nechci, kámo. Já nechci, ještě, nechci. Který by to mohl být, víš, tak ne, kámo, ale to si můžem, hele, kámo, to si můžem říct, až někdy uvidíme třeba někde, ale nechci to takhle víc co říkat. No jasně, rozumím tomu, jako cením teda, no, většina by to řekla hnedka. Bo myslím si, že ona nechám to hnedka to jmenovala, prý, a teď, a ne, teď já bych si vymyslel třeba tamhle horní dům, nabízela tady to a byli to sráčové a chtěli jenom pro sebe něco. To odmítl jsem, tam to bylo jsem řekl, že nechci, tak mi volum ani za nic. Jo. Doporučuju to všem, kdyby se vám ozvala horní dolní, tak nebrat. To zase jako na jednu stranu cením, jako že neřekneš, no. Jako na jednu stranu cením, na druhou stranu pro mě, jako co, jako tady to vyhledávám, je to mrzí, že to neřekneš, no. Tak třeba, ale jo, to sorry, asi, kámo, ale hele, zítra si říkal, že máš free day, tak já dorazím, jo, pokecáme o tom. Okej, klidně, ale nechci už jako propalovat, že jako ono to bylo i kvůli nějakým věcem, že jsem myslel, jakoby, že tam dostanou lepší podmínky, který nakonec, bylo to, byly tam prostě věci, které se mi prostě nelíbily a kvůli tomu jsem tam kámo nechtěl jít, jo. Mm-hmm. Ale fakt nechci říkat, kdo to byl, nechci někoho špinit nebo tak, prostě ne, nechci to vůbec. Ne, to není možná, ale to se jako nic špatného jsme neřekl, mě jenom zajímá, jako kdo po tobě jako toužil. Ale jako byl to, já nevím, jeden, byly to asi, já nevím, dva fotbalové kluby a pak, já nevím, jedna, dvě organizace, ale jako nefotbalový, ale nebyla to. Já jsem si fakt říkal, že já jsem hlavně v té době, jsem nevěděl, jestli tu FIFU ještě budu třeba rok hrát, což jsem pak ani ten rok nehrál. Takže to vlastně bylo v době, to bylo kdy já jsem se nechtěl, když jsem se nechtěl ani k někomu kámo zavazovat. To bych se fakt zavázal jedině, kdyby mi někdo řekl, že mi fakt dal prostě podmínky, za který bych si řekl, jo, ten rok to prostě vydržím. Ale to byly takové podmínky, že prostě jsem nechtěl třeba si říct, za 3 měsíce končím s tím a jenom bych to musel doklepávat kvůli tomu týmu, jakoby těch dalších, já nevím, 9 měsíců, no. To byla přesně moje další, nebo mě jsem jako sebral otázku, že
tím, že si pak už nehrál, tak třeba jestli tady to bylo, že si už jako trošičku přemýšlel nad tím, že když ta FIFA bude stát tak jako za prd, takže to vypustíš už třeba ten půl rok, tři čtvrtě roku, tak jestli třeba tady to byla i jedna z věcí, na kterou si přemýšlel, tak tím jsi mi vlastně odpověděl, než bych se jako ptal, takže výborně. Jo, kámo, to taky, ale... Ale můžu říkat, že ty nabídky byly takový, že bych je, i kdybych pokračoval, že bych je nebral, že bych se nechal otevřený v okno, jestli přijde něco lepšího. Že to vlastně byly věci, které byly super, třeba proto, že by se člověk stal víc známý a jiné věci, ale vysloveně to nebyly v tom takové výhody, které by mi pomohly v tom, abych mohl hrát o hodně víc, dá se říct, profi. Co se týče týmu, nebo co se týče prostě i nějakých jiných věcí okolo. Jako myslím tím týmu jako ve futku, no, že by to vysloveně nám nebyla taková nabídka, že by měl člověk třeba hned od začátku hry tým, s kterým by se mohl rovnat, já nevím, týmům zahraničních profíků, nebo že by člověk zase neměl úplně podmínky, aby to měl skoro jak job a jiný věci, no. Takže kdyby však taková nabídka to nebyla, spíš to byly takové věci, kde bylo, já nevím, nějaké výhody tam byly, ale na to, jaký potom by chtěli požadavky a takhle, tak prostě jsem si to zvážil a prostě mi to absolutně vycházelo jako skoro jednostranný smlouvy, no. I když to třeba bylo za známý nějaký týmy nebo takhle, tak mi to vycházelo spíš jako jednostranný smlouvy. Nespomínám si teďka, že bys na to odpověděl, že se radši zeptám jako tak na všeobecně. Jestli teďka tím, jak to sleduješ a je z tvých zkušeností, myslíš si, že česká scéna má opravdu jako možnost srovnat se mezi jako ty nejlepší ve světě, že to opravdu jde nahoru, tak třeba jako ty bojový sporty nebo i jiný. Ale kámo, já si myslím, že se ukáže jenom jedinou věcí a to tou, jestli se nějaký Čech dostane na event, jo, protože třeba máme hodně hráčů, kteří jsou třeba verified, ale když jsme byli podle mě nejvíc konkurenceschopný v Evropě, tak to bylo v době, i když těch hráčů bylo míň, když se dejme tomu Lucky dostal na event, jo. To bylo, tam se prostě poznalo, že máme hráče, který má v té době evropské kvality. A jediný hráč, který měl kdy evropské kvality, a to potvrdil tím, že se stal na event, byl fakt Lucky. A to se pozná na tomhle, jestli ten hráč je celkově tak herně a mentálně vyspělý, že se prostě dostane. Takže za mě prostě jediný, kdo kdy měl zatím tu úroveň, i když víkendovka a všechny ty jsou super, tak byl za mě Lucky, že tím, že se dostal na event. To je jediná věc, kterou to fakt člověk prostě potvrdí, že na tu úroveň má, no. No, asi bych nechal, nebo ještě taková jako otázka na závěr, věnuje se teďka FIFA nebo vůbec, teďka spíš sportům, tím, že těch tréninků je hodně nyní a to prostě čas, tak... Ale kámo, já teďko spíš jako to silový cvičení, do toho si chodím občas zabouchat a FIFA si zahraju občas pro srandu, fakt je to prostě pro srandu. Ale taky zaboucháš nahoru, je to taky prýma bojovej. No, to tam, to bych kámo potřeboval hodně peněz na ovladače, no. Nebo ne, tam nerozumím, to si dělám srandu, to už je přešlo před delší dobou. Ale to jsem jediná, to jsem jich moc ani nerozbil. Na to, jak jsem mu to třeba nadával v té době a jiné věci, tak jsem těch ovladačů, jsem jich fakt jenom pár, no, takže... Takže tak a... To jsem se taky celkem skrutil. Ale hra... Jo, ty si kámo taky nervák jsem koukal celkem na streamech takhle. Jo, jako já byl to hodně emotivní, no, já u toho neměl ty výsledky, no. Jo. Ale kámo, já si myslím, že ty bys byl... Je emotivnější, ale ještě úspěšnější, to je prostě nefér tady to. Hele, já si kámo myslím zrovna, že ty, kdybys tu emotivnost uměl jako zadržet, takže bys byl elit hráč, to si jako upřímně myslím, že bys dal opravdu na elity, to si upřímně myslím, že ty nehraješ špatně. Tam je to krát o tom, že ty se kámo necháš třeba vytočit ještě rychlej tak já, no. Jako asi to, já to vím, no. Bohužel mám. A občas u toho emotivnější si... jsem vlastně tu elitu nedám, takže... Ale tak to je. A to přijde. Já si myslím, že fakt to kámo herně máš, já si tak myslím, že jo. No jsi hodnej. Jsem rád, že jsi to řek. Tak doufám, že se Sparta ozve, potom jsou to purčí srdá. No. Snad, ale. Takže tak kámo. Došlo, ty jsi říkal, že job, nebo jak nabídka, která by byla, že by se s ním mohl živit, to nebyla, takže ti nám odpadá Sparta, takže spoluhráč Johnnyho bys nebyl. To ne. Škoda, dobře, tak ale takhle, to je jeden tým pryč, říkal si, že byli dva fotbaloví, tak už jenom 15 let, tak v pohodě, to nějak dáme, hele. Jo, to, během to kámo se, už to. Hele, během dneška se k tomu ještě dostaneme, podle mě. Hele kámo, teď už ti budu říkat ne na každý, takže i kdyby to ten tým bylo, ne. Dobře, tak přesuneme se k fotbalu. Asi ten, kdo tě zná, nebo sleduje tvůj Instagram, nebo tě znal právě z doby, kdy jsi hrál aktivně, tak ví, že ty fandíš Barceloně.
Jedině Barca, kámo, jedině nám Barca, vždycky. tak to jsme tady měli minulý týden, fanouška Barcelony, tak k tomu už asi to někteří fanoušci Realu by asi úplně neocenili, kdybychom se do toho napustili, ale v Česku fandíš někomu, nebo v český fotbal úplně vypadá? Hele kámo, v Česku jakoby jsem Spartián, ale nějak na to nekoukám, spíš jakoby, když měl říct jeden tým, kterýmu fandím, i když teďko ten fotbal sleduju méně jak dřív, tak je to Barcelona prostě. Barceloně faním nejvíc ze všech jasně Barceloně. Tak, jak se ti líbí teďka Barca? Teďka pohár o víkendu, ty jo. Jo kámo, Barca teďko herně se to kámo zvedá, i proti tomu PSG. Ten druhý zápas, tam šance byly, akorát byly neproměněný, ale konečně už mi přijde, že se herně zvedá. A věc, která se mi ještě kámo líbí, víš, že má do Barci přijít? Ne. Z toho nebudeš mít radost. Jo, Aguero, ne? Yes, toho jsem tam kámo vždycky chtěl. To byl vlastně vedle Messiho a Suarez je můj nejvolímější hráč ještě. To jako myslíš vážně, jo? Kundo Barsi, to snad ne. Yes. To na mě vyskočilo na internetu, že už dával snad vědět nějakým svým nejbližším přátelům, že by tam fakt měl jít. Jako není to potvrzený, ale kundo bych v Barce strašně, strašně chtěl, jo. Jsem ho měl fakt s tím Suarezem. Oblíbenýho nejvíc tu trojku, nejvíc Messiho a pak prostě je dva. A jak Suarez odešel, tak mě trochu štvalo, že jsem neviděl Suarez nikdy naživo, tak jestli bude všechno povolený, tak bych možná mohl uvidět Lea s Kunem, no. No, nevím, ale... No, já se bojím, že by ho v tom Realu, v Barceloně, že by ho tam zkazili. Jako nevím, kámo. Tenhle rok vám jako Lidamistru fandím, my už tam jako nejsme, ale kdyby se vám to náhodou nepovedlo, tak věřím tomu, že v Barci aspoň na starý kolena může vyhrát Ligu mistrů. Ale my to teďka vyhrajeme pro něj, když zrovna Paříž chytnou teďka, to bych si spíš přál na finále. Upřímně řečeno, zápas City Paříž bych si přál na finále, než na semifinále. To si myslím, že taková škoda trošičku, ale bohužel los nám moc nepřál. Jo, los byla fakt škoda, jsem na to právě taky koukal a říkal jsem si, že to finále by tomu slušilo, tomuhle ročníku. I když to jako moc nesleduju, tak podle nějaké statistiky jako ty týmy mají výbornou formu. A jak vlastně to je teďko v City? Hraje tam vůbec základ nebo nehraje? Já jsem právě City hrát dlouho nevěděl teďko. No, má celkem jako dost často, to je možná jeden z důvodů, proč mu tu smlouvu nechtějí prodloužit, protože letošní sezóna je opravdu hodně zraněný. Myslím, že byl něco s covidem, že tam měl, takže 14 dní musel jako 100% být mimo. Teďka jako občas se objeví na lavičce, ale do základu moc nechodí. Myslím si, že hrál v lize mistrů párkrát, dal gol, myslím proti Portu, teď si nejsem úplně jistý v základní skupině. Takže občas naskočí jako střídající třeba za Jesuse nebo za někoho, ale v základu moc nenastupuje, to je pravda. Ale ještě jsem se tě chtěl zeptat vlastně, než přijdu na jednu aktuální věc, protože asi nebudeme muset tady, že nám vypadlo včera nahrávání, takže to dotáčíme vlastně v pátek, nějakých 8 jo, hodin. Takže právě jsem tam vůbec jsem tě neslyšel. A chvíli na to jsem musel odejít pryč, takže to dohráváme den potom, no. Takže asi jako jedna aktuální celkem věc, a to by mě celkem zajímalo, asi si nepřehlíd do toho, ani kdybys to nesledoval, tak si určitě nepřehlídnu to, že Barca je stále namočená v tom projektu Superligy. Tak jak se ti tady to líbilo, nelíbilo tím, že by vlastně nějakých 12 týmů šlo do jedné ligy spolu a vlastně nehráli by třeba Ligu mistrů nebo Evropskou ligu. Jak se ti tady to líbilo? No, asi si to zaregistroval, si myslím, ale jaký na to máš názor? Dost lidí se jako sehnal to celkem dost velkou kritiku, jako dosti lidem se to nelíbilo. Ale jak se na to tváříš ty? Upřímně, já teďko fotbal sleduju za posledních, já nevím kolik, za posledních třeba 6-7 let. Ten fotbal sleduju poslední rok a půl, asi nejmíň, ale zrovna mi to nějak kámoš napsal o té Superlize, tak jsem to trochu kouknul a přišlo by mi to, že by se ten fotbal tím dostal, kam by neměl, ne přímo tou Superligou, ale tím, že by, co jsem tak si jenom přečet, nebo co mi ten kámoš říkal, tak ty týmy, které by prehrály tu Superligu, tak by nemohly hrát reprezentace a nemohly by hrát třeba ani Ligu mistrů. Nemohly, no. Takže to mi přijde, že by se najednou fotbal dělil, že si najednou vem to, kdyby byl jeden top hráč třeba, který by v Superlize byl nejlepší střelec, nejlepší hráč a pak mimo Superligu byl druhý hráč. Tak vlastně, nebo by mimo Superligu byl jeden top tým, který by všechny válcoval a jeden tým v
v té superlize a ty týmy by se vlastně nemohly potkat, tak mi to přijde takový, že by se vlastně ani nevědělo, kdo je v tom fotbale nejlepší, úplně by se to rozdělilo i to mistrovství světa, všechny tyhle ty věci, tam, kam by se to dostat absolutně ten fotbal, co myslím, neměl. Jaký je váš na ten názor, ty kámo? Já si taky myslím, i když zase na jednu stranu vlastně každý víkend by se hrál nějaký šlágr obrovského týmu, jako minimálně třeba 3-4 zápasy velký by se hrály, který by jako ty lidi zajímali a na jednu stranu na té atraktivnosti by to nějak jako nabralo, na druhou stranu hodně lidí by to asi za chvilku mrzelo, sledovat každý týden zápas Barca Paříž, nebo já vím, že Paříž odmítla myslím účast v tom, takže to je takový Barca Real, nebo já nevím ještě City United a podobně, každý víkend, nebo sledovat takovýhle často takovýhle zápasy. Někteří to odsuzují, ty jsi pro nebo proti tady tý superlize, ty jako fanoušek fotbalu? U té superligy na jednu stranu proti nejsem, pokud by ty hráče mohli hrát ligu mistrů a pokud by mohli reprezentovat. Ale pokud bys to mělo udělat tak, že by ty hráči nemohli reprezentovat a nemohli by hrát ligu mistrů, tak najednou by fakt mohlo být pár top týmů mimo superligu a pár top týmů v superlize. A najednou by ty týmy se mezi sebou ani nemohly porovnat, jo. Ani by se třeba nemohli potkat, já nevím, za dalších 15 let, třeba dva nejlepší hráči, kteří v té době budou. Takže v tom mi to přijde jako škoda. A na druhou stranu mi taky přijde, že už by se ztratilo takový to určitý to kouzlo toho, když se třeba potká Barca s Realem, protože když si třeba člověk veme NHL-ko, kde se nějaký dva rivalové potkávají častěji, tak už to nemá, mi přijde, i když ten hokej moc teďko nesleduju, už mi prostě přijde, že to nemá takový... Fotbal srdo, fotbal, ne hokej. Já vím, já to jenom přirovnávám, kámo, já to jenom přirovnávám, že třeba když se potká na olympiádě Rusko s Kanadou, tak to má o hodně větší náboj, jak se potkají jednou za pár let, než když se potkává, já nevím, nechci teďko říct nějakou kravinu, ale než se potká nějaký derby v NHL v hokej, který se potkává i zkrát za zónu. Jako rozumím tady tomu přirovnání na jednu stranu. Ale na tu druhou, já upřímně, já nemám informace o tady tom, protože v době, kdy se tady to nejvíc rozjelo a bylo nejvíc spekulací, informací a podobně, tak já jsem byl pryč. Takže jsem to ani nějak, a nebyl jsem na internetu, to opravdu na to nebyl čas ani chuť, jako upřímně řečeno, byli jsme pryč, takže jsem nesledoval, co se kde děje. Takže za ten víkend se toho stalo ohromně moc, nemám o tom moc informací, takže nedokážu o tom tolik mluvit, to bych jako bral někoho, kdo o tom to sledoval hodně. Tak by mě zajímal jeho názor, maximálně kdyby tady to někdo poslouchal a měl o tom víc informací, tak se určitě rozepište, myslím si, že se Serdo na to budeme dost vědavý. A mám pro tebe ještě jednu otázku, která je vlastně nejvíc teďka aktuální, protože tím, že jsme to přeložili na další den na večer, to natáčení, proto ten podcast nevyšel v pátek, bude vycházet teďka o víkendu, tak je vlastně e-reprezentant ve FIFA. Kdo bude reprezentovat vlastně Českou republiku na turnajích mezinárodních, tak už o prvním reprezentantovi je jasno, že to bude Eme, tak co na to říkáš, Srdo, po tvých zkušenostích s Emem si hrál několikrát, asi si něco viděl málo od něho, drží rekord v Česku, co se týče neporazitelnosti ve víkendovce, tak první e-reprezentant náš, tak co tomu říkáš? Já jsem to teďko zahlít na tom, na Instagramu, jeden kámoš ho tam sdílel a upřímně, i když jsme se třeba s MMA, nevím, na turnaji vždycky pozdravili nebo prohodili pár slov a nebyl jsem s ním třeba, nevím, v nějakém blížším kontaktu, jak třeba, nevím, s Johnnym nebo třeba s Typčím a s jinýma, tak to MMA strašně přeju z toho důvodu, že když jsme hráli na turnajích s MMA, tak kromě toho posledního turnaje, kdy jsem naskočil do 21, jak jsem nehrál, kdy mi jako přejel, tak vždycky, když jsem hrál, tak jsme spolu hráli vyrovnaný zápasy. A vždycky mi Eme přišel, když jsem ho třeba sledoval na streamu, nebo jak hraje Rivals, jak hraje nějaký EA Kvaldy a jiné věci, přišel mi jako strašně kvalitní hráč. Jako hodně kvalitní hráč mi přišel, ale který má, nevím čím to bylo, jestli to bylo smůlou, nebo jestli to bylo špatně nastavenou hlavou, ale že ty velký turnaje chodil pod tu úroveň, na kterou si myslím, že by měl, tak v tomhletom mu to hodně přeju, z tohoto důvodu, že mi přijde, že si takovýhle úspěch fakt jako zasloužil. To samý mi třeba přišel skvělý hráč James Bonny, ale a vím, že třeba když byly velký turnaje vždycky, tak je projel skupinou jako duš máslem, potom byl třeba čtvrtfinále a tam z nějakého důvodu třeba vypadnul. A tak jsem mu fakt i strašně přál to, když vyhrál ten e-sport. Že vlastně
jsem věděl, co ten hráč má za kvality, jak té hře rozumí, jak tu hru chápe, a přišlo mi, že na tom nějakém velkém turnaji vypadnul po každý dřív, než jaký má kvality. Tak v tom, z tohoto důvodu, a ještě s tím, že jsme s Bonem ve Sicie byli jako jedni z nejlepších kámošů, si myslím, tak z toho jsem mu to přál hodně. A z toho důvodu, že vlastně MS si myslím taky, že má vysoké kvality, akorát mu ty turnaje furt utíkaly. A myslím si, že vždycky, kdyby tady vyhrál jakýkoliv velký turnaj, tak bych se tomu vůbec nedivil, protože ty kvality za mě má. Tak mu to strašně přeju z toho pohledu, že ty svoje kvality potvrdil na velkém turnaji. Že vlastně to, co by mohl klidně už vyhrát, já nevím, před rokem, před dvou, až ty kvality měl vždycky, tak se mu to konečně jakoby podařilo prodat to, co umí. Takže mu v tomhle tomu to jako strašně přeju a jsem jako rád, že to vyhrál. Mm-hmm. Ještě budu mít jednoho spoluhráče, tam ještě není rozhodnuto, tam ještě teďka bojuje Lucky s Drmim, to se hraje teďka současně, kdy my to natáčíme, kdy vlastně už bude ráno dva zápasy, Drmy vede 2-0 na zápasy v BO5, což jestli podle mého chápání, a ještě co jsem tak dočetl, tak je na 3 vítězný, možná mě opravdu srdo, jestli to tak není. Ale myslím, já že to je na... Ty vítězný myslím, no, ale nechci kecat, já jsem... Jo, já si taky, já tady u toho si taky nejsem vůbec jistý, takže já si myslím, že ale jo, že to je na 3 vítězný. Vede 2-0 na zápasy, tak kdybychom trošičku předbíhali, samozřejmě ještě nic není rozhodnutý, ale podle těch zápasů, co jsem viděl, tak by měho spoluhráčem vlastně v EDP měl být Drmy, tak jak by se ti líbilo, nebo zamlouvalo tady ten partnership ME Drmy jako naši e-reprezentanti na tý asi, bych si to trochu na naší nejvyšší scéně? Jako myslím si, že ta dvojka je hodně kvalitní dvojka. A oni pak budou hrát nějaký turnaj proti jiným reprezentacím někde na nějakém EA eventu, nebo jak to vlastně bude, kámo? No, já si myslím, že to bude něco jako funguje třeba, nebo fungovalo to třeba v rámci Evropské ligy, kdy vlastně to jsem sledoval asi nejvíc, kdy vždycky, když hrála ten reálný tým s nějakým týmem zahraničí, třeba Liberec hrál s Hoffenheimem, takže liberecký e-sport hrál s tím německým e-sportovým týmem, takže tady si myslím, že to bude fungovat asi nějak podobně. Když budou hrát Češi třeba z Belgii, tak i v tom e-sportovém světě asi bude hrát Česko z Belgii, takže nějak takhle si myslím, že určitě třeba takovýhle ty zápasy budou. A myslím si, že asi nějaký mistrovství Evropy tady v tom bude, protože ten e-sport mi přijde čím dál tím víc jako rozsáhlejší, už se to dostává do televizí, vysílá se to celkem pravidelně, takže vůbec bych se tomu nedivil. Tak to je hustý, to je hustý. Si myslím, že ta dvojka je strašně kvalitní. Oba dva hráči mají, mají kvality na to, aby porazili jakýkoliv top hráče z Evropy, si myslím. Máš třeba ty představu, která ve světě, která reprezentace fuzuje, když to budeme brát podle těch národností, je v té FIFA vlastně jakože nejvejš? Nejvejš, když jsem hrál třeba EA kvalifikace, tak v té době to bylo ještě, to bylo FIFA 19 rozdělený na východní Evropa a západní. Hmm. A v té době jsme byli Česká republika západ, teda východ, a ve východu bylo ještě Německo. A to Německo má stovky verified hráčů, stovky. Mm-hmm. A má hodně top profíků, takže si myslím, že určitě Německo má z čeho vybírat, ale potom, když si to člověk veme, tak hodně, tak nemyslím si zase, že takový množství, ale hodně těch top hráčů má určitě za mě Španělsko, potom Portugalsko, to vždycky mělo, zase nemyslím si takový množství, ale úplně ty topky, potom Anglie, ta má topky na obou konzolích, to když si veme, tak Xbox určitě třeba Tex nebo Gorilla, potom zase na PSku tam má toho hashtag Tom, jak hrát za to, jako nevím, jestli za ten hashtag United nebo za Fnatic, to fakt nevím, ale ten je tam to, pak je tam Harry, takže určitě Anglie bude silná, pak Jižní Amerika, ta se absolutně nesmí podcenit, protože třeba Brazílie, oni vždycky měli na event mín slotů a najednou tam přišel neznámý kluk z Brazílie nebo z Argentiny a byl schopný se dostat třeba do finále nebo to celý vyhrát. Takže Brazílie a Argentina, ty bych nepodceňoval. A absolutně bych ještě nepodceňoval Ameriku. Amerika vyhrála jako USA nějaký takovýhle turnaj. A já si myslím, že tam se vždycky pár top hráčů najde. A hlavně celkově ta Amerika jako tu USA si myslím, že má skvělou mentalitu. Skvělou mentalitu, že ať budou hrát proti komukoliv, což si ještě myslím, jak jsem říkal předtím, že je důležité být u FIFA v klidu, tak věc, která si myslím, že je úplně stejně důležitá, a to je ta, že a když hrát proti komukoliv, i když víš, že ten hráč je třeba o dva levely jinde než ty, jako lepší,
tak po každý musíš jít do zápasu s tím, že ty jsi ten, který jde vyhrát, ty jsi ten, který v tom zápase bude dominovat. Když tam jdeš s tou mentalitou, tak neříkám, že vždycky vyhraješ, ale budeš mít určitě větší šanci vyhrát, než když tam si člověk řekne, tak teď hraju s tímhle tím hráčem, tak zápas bude trvat 15 minut, za 15 minut dávaj tamhle to v televizi, aspoň to uvidím, víš, jak to myslím. Mm-hmm. Prostě si myslím, že ta mentalita a v Americe je ta mentalita jakoby hodně rozšířená. Že třeba když se jenom vemeš, tak mladý tým třeba Američanů na mistrovství světa porazil tenkrát nejnajtější Rusko. A vlastně po nějakých sportovních kvalitách bylo Rusko v té době jinde. A oni vyhráli hlavně díky tomu, že ty lidi z toho USA prostě jdou a jsou nastavený hlavou, že a jdou proti komukoliv, tak si prostě věří, hrajou svoje. Takže ty Američané bych určitě taky nepodceňoval. Takže jenom v Evropě to máme několik zemí a pak určitě tam je, jo a ještě Kanada, v Kanadě tam je ten, jak se jmenoval, tam byl, hrál s tím, hrál s NRSkem, který je Němec, ale hrál s tím jeden Kanaďan, jak se tam jmenoval, hráli ještě s MS Dosary, určitě MS Dosary z Arábie, ten tam bude mít někoho do dvojky, tam je určitě někoho taky dobrýho, a hrál Kanaďan, kámo, hrál za ten, hrál s Dosarem a hrál s tím NRSkem, jeden Kanaďan, který vyhrával hodně eventy, nevíš, jak se jmenoval teďko? Vůbec ne, to chci. Tak kámo, tam byl jeden Kanaďan, mě teďko úplně vypadlo jméno. Mně vypadlo teďko jméno, ale ten Kanaďan je skvělej a k němu se do dvojky, tam mají určitě dalšího druhého kvalitního hráče, takže těch týmů, který to vlastně můžou vyhrát, který mají ty top hráče nebo těch zemí, těch je strašně moc. OK, takže mě jako teda tom, musím říct, tak, že tady to, co si jmenoval, tak asi nejvíc jako byla Brazílie, protože nečekal jsem, že by jako patřili mezi ty top hráče, teda jako ty top zemi, země v tom e-sportu, takže asi to ještě budu muset nakoukat, abych o tady to něco věděl, takže jo, jo. Na jednu, stranu, já jsem tady na začátku říkal, že tohle poprvé, kdy jako natáčíš něco takhle na delší dobu, kolem, myslím si, že přes 50 minut tohle to bude mít asi určitě, a myslím si, že lidi dají za pravdu, že to vůbec nebylo špatný, že si mluvil naprosto v pohodě, uměl se o tom rozpovídat. Já asi vidět, že o tom něco málo ví, že se tady chvilku pohyboval na té scéně. Moje otázka na závěr, vlastně ještě mám dvě otázky na závěr. Je nějaká šance, že by se vrátil zpátky do toho turnajového procesu, že by tě bylo možno zase vidět, protože jak jsme ji teďka rozebrali, tak ten e-sport opravdu nabírá na obrátek, tak když už i naše reprezentace bude mít své zástupce, tak neláká tě to tady to, když to všude čteš, slyšíš, že se o tom píše, je to v televizi a ty price pooly asi občas taky nebudou špatný, tak neláká tě to se do toho procesu zase nějakým způsobem vrátit? Jo, o tom jsem přemýšlel a když FIFA bude aspoň jako zábavná hra, tak ji budu hrát častěji třeba pro srandu. Ale pokud se, jako z mýho pohledu, ta FIFA stane fakt regulérní e-sport, kde 4 z 5 výher budu mít takový, že se jasně zasloužím, a třeba 4 z 5 proher budu mít taky jasně, že se je zasloužím, a budou tam stabilní servery, ta hra mě bude bavit, že třeba jenom když byly stabilní servery, tak jsem neměl jediný problém hrát klidně, já nevím, 9 hodin v kuse. A vůbec nebyl unavený. Jakmile tam je díly, a já se musím na každou nahrávku, na všechno, než to zaregistruje to tlačítko, dávat vůbec ten extra fokus do tohohle, tak já hraju hodinu a jsem unavený a musím jít pryč od toho. Takže pokud ta hra bude tímhletím způsobem, což jsem zažil, já nevím, párkrát, za půl roku třeba vždycky, pár dní a ty dny jsem jako využil, protože jsem hrál tak dlouho. Když to běželo, tak jsem prostě šel hrát, ale to bylo jednou za čas. Tak pokud ta hra fakt bude běžet, tak jsem si řekl, že pokud budu do nějakého, to bude třeba do 10 do 15 let od teďka, ta FIFA v tomhletom stavu, takže klidně tomu rok nebo dva obětuju a budu naplno trénovat a budu chtít zpátky hrát turnaje a dát si prostě i třeba nějaké věci, které se nepodařily, že vlastně, co se týče té FIFA, tak vlastně velký český turnaj jsem nevyhrál žádný, akorát na e-clubech, na tom mč jsme skončili s Typčím druhý, pak z Hatery jsme skončili třetí, pak na Xbox Masters tam jsem taky nezvládnul finále, který jsem vedl, takže bych určitě, kdyby se chtěl vrátit, bych chtěl, aby se mi povedlo třeba vyhrát nějaký český turnaj větší, a největší sen by bylo asi event, ale to je strašně těžký, ale kdybych se k tomu někdy vrátil a ta hra běžela, tak bych se snažil udělat cokoliv pro to, aby se to prostě povedlo. Teď říkám, že to povede, ale pak bych se snažil den na ně trénovat a udělat pro to cokoliv, ale uvidím, v jakom stavu ta hra bude, no. Podle toho, jako bude stavu ta hra, kdybych to zjistil,
přechodem na nový konzole, by mi kluci, kteří to hrajou, řekli, ale běží to prostě 24/7 stejně, ta hra je super, tak bych se tomu klidně začal věnovat jako prioritní věci zase. Kdybych to věděl, že takhle půl roku už běží třeba. Ale pokud by takhle neběželo třeba za 10 let, tak bych furt si zahrál jednou za čas prostě pro srandu, no. Vlastně, no. Zkusovat tím, co neběží, jak má. A nechci pak zase vymlouvat, že já jakoby u každé věci si snažím říkat, že za všechny, jo, co se mi povede nebo ne, si většinou člověk může sám, málo kdy něco takhle. A u FIFA už jsem nasraný jenom sám na sebe, kvůli tomu, že se moc často vymlouvám. Mhm. Moje otázka na závěr asi tím, že nejsou otázky od lidí, protože myslím si, že některé otázky by byly asi dost cestný tím, že opravdu myslím si, že málo lidí, kteří jako to sledují tak, že by měli nějakou kloudnou otázku, takže nic proti lidi, ale na jednu stranu ušetříme sobě, Srdovi i nám všem nervy, takže moje jediná otázka na závěr je, co nejdražšího si vlastně peknul za tu dobu, co hraješ FIFA, je nějaký úlovek, který jako stál opravdu za řeč? Jo, úlovek, co to bylo? 97 mesi, jakoby red pick. Mm-hmm. To bylo, co jsem picknul v době, kdy ta karta měla velkou cenu a hlavně to bylo ve FIFA, kde padaly finesy, takže ta karta měla mnohem větší hodnotu, než třeba má Leo v této FIFA, nebo v minulý. Mm-hmm. A potom to jsem ale nepiknul já, to byl Team of the Year a v té době, já nechci, nevím, jestli jsem dal teď top 100 nebo A1 a nic mi prostě nepadalo. A pak jsem odehrál jeden víkend, jenom půlku víkendovky, nechal jsem to snad na G3 a řekl jsem si, mě to nepadá, tak jsem to ze srandy dal mámě a řekl jsem jí, zmáčkni tady křížek a ona mi vytáhla 99 Ronalda. Ježišmarja. Tak to je halus. Tak kámo, to byl kámo největší úlovek. A vlastně, jak mi padnul ten Messi, to taky bylo, když jsem bude hrát půlku víkendovky. To zrovna jsem nějak nestíhal, nebo mě to nějak nebavilo, tak jsem si po delší době dal půlku víkendovky a řekl jsem si, G3 je přece OP, najednou boom a 97 level. Jinak mezi tím, co my jsme tady dořešili ty dvě otázky a dvě témata, tak se dohrála e-kvalifikace nebo jak to pojímám, prostě kvalifikace do E-repre. No a naše tak jako předzvěst, že spoluhráči MMU bude dělat Drmy, se potvrdila, protože všechny zápasy o gol Drmy vyhrál. Takže 0-3 na zápasy a je rozhodnuto o tom, že teda naší českou dvojici bude tvořit Drmy a ME. Tak jak moc důvěřuješ tady tý dvojici? Budeme patřit do té špičky, co jsi tady teď před chvilkou vyjmenoval, ať už to byla Anglie, Brazílie, Španělsko a podobně. Když to řeknu fakt objektivně, tak klukům to strašně přeju. Myslím si, že mají na to porazit každýho, že jak Drmy, tak MF ty kvality mají. Ale na druhou stranu, zase když říkám objektivně, musím říct to, že tam jsou hráči, kteří mají mnohem víc zkušeností z velkých stage, který byli na třeba i nějakých z nich desítkách eventů, dostávali si daleko a vědí, jak třeba pracovat s tou psychikou a s jinýma věcma, se tím nenechat ovlivnit na těch největších turnajích. Takže to si myslím, že v tomhle tom budou mít kluci jako nevýhodu, ale na druhou stranu, když jsem hrál s oboma z nich, tak oba dva si myslím, že umějí i ty taktické pokyny a tyhle ty věci dodržovat, ať se děje, co se děje. Takže si myslím, že ty kluci mají na to porazit kohokoliv. Fakt si myslím, že mají na to porazit kohokoliv. Ale jak říkám, jediná jejich nevýhoda bude ta, že tam budou země, který mají hráče, který mají prostě víc zkušeností z těch velkých turnajů, no. Mm-hmm. No, asi můžeme oba dva připojit i gratulaci klukům, jestli se tady to no, dostane, já věřím, že jo, takže velká gratulace klukům, asi těch instastoryček, který teďka bude, tak bude víc než dost, takže aspoň tady tou cestou gratulovat klukům a máme poslední, opravdu poslední otázka, už na závěr přísám, že jo. Myslíš si, že bude ovlivňovat třeba i to, že ty kvalifikace nebo ty turnaje, potom ty velký, že se nebudou hrát třeba na jednom místě, jako bylo třeba pro Lakyho v Londýně nebo někde, ale že se budou hrát třeba z domova, může i tady to třeba ovlivnit nějakým způsobem ten výkon nebo ten turnaj, když není to někde offline někde, kde se sejdou všichni a je to třeba rozmístěno na 3 dny, ale je to z domova a trvá to třeba některá kvalifikace třeba 4-5 dní. Určitě si myslím, že tato věc
to může ovlivnit, zrovna si myslím, i pro kluky pozitivně, protože budou hrát, dá se říct, na co jsou zvyklí. Zatímco kdyby to bylo na místě, tak by to mohla být pro ně nevýhoda, že by najednou hráli někde v cizině na eventu, na což nejsou zvyklí, a jak se znovu opakuju, a byli by tam třeba kluci, pro který to je běžný, jako třeba pro kluky turnaj v reloadu, víš, jak to myslím. Že prostě nebudou muset nikam cestovat a jiné věci, ale budou hrát to, na co jsou zvyklí. Takže si myslím, že tato věc, je to pro ně nevýhoda v tom, že každý by se chtěl podívat někam do zahraničí, na tu velkou stage, tam se dá turnaj, což je škoda, že od toho přijdou. Což je fakt škoda. Ale na druhou stranu, čistě jakoby po ty výsledkové stránce, si myslím, že zrovna těm reprezentacím, který ještě třeba s eventama a nemají zkušenost, to pro ně může být výhoda, že to pro ně nebude nic novýho. Mhm. Tak jo. Já si myslím, že jsme probrali opravdu úplně všechno. Na to, jak jsem z toho sredoval, tak si myslím, že to nebylo vůbec špatně. Já si myslím, že lidi i tady to ocenějí, že se jim to líbilo, že se dozvěděli zase něco jiného. Je to pohled nestranného člověka, což se na jednu stranu strašně cení. Že nejseš ničím zaujatý, že nepatříš do jedné z těch dvou komunit, co se tady jako hrotí, do toho se pouštět nebudeme radši. To by bylo na další 2 hodiny povídání a pak bychom akorát za to oba dva dostali hejt, takže to si radši nechám pro někoho jiného, komu je to jedno a nebudeme to řešit každý podcast. Seru, já ti moc krát děkuji, že jsi udělal čas. Děkuji ti za tady to, bylo to super, moc mě to zajímalo, co na tady to říkáš. A doufám, že ještě někdy se uvidíme a lidem doufám, že se tady to líbilo. Určitě se, kámo, uvidíme, děkuji moc za pozvání, jsem upřímně nečekal, že já už třeba rok a něco nehraju, takže mě někdo vůbec do podcastu pozve, za to ti, kámo, děkuju a někdy se určitě uvidíme. Jo, určitě, hele, díky moc. Vám, co posloucháte tady to na YouTube, tak samozřejmě na Srdu v Instagram máte dole v popisku, což doporučuji sledovat, protože pokud máte rádi ty silový a bojový sporty, tak Srdov Instagram je proto jako dělaný, protože občas to je opravdu, že trénuje s Vémolou, to je neskutečný. Takže už jenom můžete se dočkat, kdy Srda pozve Vémolou a bude to na ČT4 a budeme na něj koukat a budeme to kámo, to radši kámo neříkej, jinak poletím na hlavu ze vzduchu 2 metrů, jo. Vémol proti tomu přišel a zmizelo by slunce. Pro ty, co třeba tady to poslouchají... To bych musel jít na trénink třeba s Boltem, abych se naučil trochu rychle. Pro ty, co tady to poslouchají na YouTube a vadí vám YouTube nějakým způsobem, tak samozřejmě odkaz na Spotify najdete dole. Tady budu rád, když mě podpoříte na Instagramu a Facebooku, tam asi moc ne, to není úplně potřeba. Na tom Instagramu by mi to opravdu udělalo radost. Je to jedno tlačítko, vás to nic nestojí a mě to udělalo ohromnou radost. Mějte se krásně a slyšíme se zase příští týden s nějakým jiným hostem. A je samozřejmě, do kterého zapojím i vás jako diváky s vašimi otázkama. Mějte se krásně, užijte si den a ahoj.